Ahoj, zdraví vás Honza Pospíšil z Mobile.cz. V dnešním videu si představíme nejnovější 10-palcový tablet od Apple, a tím bude samozřejmě iPad 4. generace. Apple ho nazývá taky iPad s Retina displejem a vy pokud si pamatujete, tak tu třetí generaci iPadu velkého nazýval nový Apple iPad. Vás teďka možná napadne, takže ten nejnovější iPad bude mít nový Retina display, tak tomu není, i předchozí třetí generace měla Retina display. V čem je tedy nový iPad s Retina displejem, jako tady Apple nazývá nový, to se v dnešním videu pohledu zkusíme uvést na pravou míru a říci si tedy, zda má smysl si nejnovější iPad té čtvrté generace s Retina displejem pořídit. Ti informovanější z vás jistě vidí, že v úvodu videa jsem vás tak trochu tahal za nos, protože nejnovější iPad 4. generace v podstatě, a řeknu to takto na úvod rovnou na rovinu pro ty, co to nevidí, proti staršímu iPadu třetí generace tomu 10palcovému nenabízí v podstatě téměř nic navíc. Jedná se víceméně o opravdu jemně updateovaný kousek, který nabízí pouze pár vylepšení, které si v dnešním videu ukážeme. Pojďme ale trošičku postupně a ukážeme si ty základní parametry pro lidi, kteří třeba nejnovější iPad neznají. Tady klasicky takovýto design vidíte, že my máme tady v rukou tuto bílou variantu. Vy pokud jste náhodou viděli třeba ten nejnovější Apple iPad mini nebo iPhone 5, tak jste si mohli všimnout, že právě nově Apple přišel v těch černých variantách také s novým takovým provedením právě té hliníkové zadní strany, která byla nově u těchto zařízení také černá. Tady pouze připomenu, že i když si koupíte černou variantu tohoto velkého iPadu 10palcového, ta záda budou mít víceméně stejnou barvu, jako vidíte u tohoto kousku, který mám já teďka v rukou, takže se to liší pouze barvou toho předního rámečku. Jinak uhlopříčka, jak už jsem říkal, tady není úplně přesně 10 palců, konkrétně 9,7, to si myslím, že jsou ale pouze detaily, co je rozhodně pěkné a také důvod, proč Apple tento tablet inzeruje jako s Retina displejem, právě opravdu pěkné a vysoké rozlišení tohoto zařízení, konkrétně je to 1536 bodů na 2048 pixelů, takto v režimu na výšku, což je opravdu pěkné rozlišení a dává nám to pěknou a vysokou jemnost toho displeje. Já to zkusím takto opravdu přiblížit úplně, co to nejvíc jde, abyste se mohli podívat, jak to vypadá zblízka. Vidíte, že ty pixely tam opravdu jdou vidět až při hodně blízkém a detailním pohledu, takže po stránce displeje je stejně jako předchozí generace iPadu tento tablet od Apple opravdu na špičkové úrovni. Stejně tak pozorovací úhly, jas, podání barev, to opravdu tomuto tabletu není moc co vytknout a jedná se opravdu o jeden z nejlepších produktů po této stránce na trhu. Jinak si můžete všimnout, že i zbytek designu je opravdu do písmene úplně totožný jako předchozí generace, to znamená na pravé straně například tady tlačítka na regulaci hlasitosti, tlačítko, kterým buď můžete stišovat tablet nebo zamykat rotaci displeje, nahoře zamykací tlačítko, slot nebo konektor na sluchátka, ve spodu potom. Tady se zastavíme nejdříve u toho, co nám tady zůstalo, tedy otvor hlasitého reproduktoru. Stále se jedná tady pouze o jeden reproduktor, Apple bohužel nepřidal stereo reprodukci, jako například u toho iPadu mini, což je škoda. No a tady máme jednu z mála novinek a pravděpodobně také jeden z těch hlavních důvodů, proč vůbec Apple sáhl k tomu, že vydal dva stejné velké tablety v jednom roce, a to je právě nasazení tohoto malého Lightning konektoru, kterým Apple právě nahradil ten starý 30-pinový, přece jenom na dnešní dobu už trochu rozměrný konektor, který jsme mohli znát na starších zařízeních. Pro někoho je to výhoda, pro někoho nevýhoda, každopádně takový je fakt, Apple se musel rozhodnout a musel někdy přijít s inovovanějším konektorem. To zda je tedy vhodné, že použil zrovna tento formát, nechám na rozhodnutí na vás. Každopádně s tím souvisí to, že pokud jste vlastnili starší Apple zařízení, budete si muset kupovat veškeré kabely, doky, nabíječky a tak podobně nové. Vy samozřejmě k tomu tabletu dostanete klasickou nabíječku i v tom novém prodejním balení, ale bohužel ta stará zařízení budete muset zahodit. Na druhou stranu, pokud jste si už pořídili například nový iPhone 5, pak vám toto bude opravdu více vyhovovat, protože nebudete muset používat dva různé konektory. Vepředu jsme ještě možná přeskočili tady klasické home tlačítko na přední obrazovce, to asi není ve světě Apple nic překvapivého. Na zadní straně potom tady máme stále stejný fotoaparát, který má rozlišení 5 megapixelů, samozřejmostí u něj je potom možnost natáčet Full HD video, autofokus a vidíte, že postrádá přisvětlovací LED diodu, což bych mu tady asi neměl v případě nebo v této kategorii opravdu 10palcových zařízení moc za zlé. Na přední straně potom máme i kamerku pro videohovory, ta také doznala malého zlepšení, ale nepovažoval bych to za nic zásadního, konkrétně má nyní rozlišení 1,3 megapixelů, takže budete vypadat o něco pěkněji, pokud s někým budete telefonovat například přes FaceTime, Skype nebo něco podobného.
Další inovace, které se v tom tabletu odehrávaly, jsou potom uvnitř samotného zařízení. Apple totiž zde nasadil, jak bychom tady čekali, alespoň u takovéto inovace, o něco novější a inovovanější verzi procesoru. Konkrétně se zde nachází procesor Apple A6X, to znamená o něco vylepšenější právě dvoujádrový procesor, který známe už z iPhone 5, který má víceméně více jader na té grafické části, konkrétně teďka nyní jsou to 4 grafická jádra, což Apple uvádí, že to grafické jádro oproti právě iPadu 3. generace by mělo být až 2x výkonnější. Skutečnost je taková a ukážeme si to i za chvíli při prohlídce toho systému, že víceméně pro běžného uživatele je to nepozorovatelné a nevyužitelné. I předchozí iPad byl celkem ukázkově plynulý, takže v současné době asi nenajdete moc využití, kde byste zužitkovali takto hodně výkonný procesor nebo jeho grafickou kartu. Co je rozhodně ale pozitivní, je to, že i když Apple nasadil náročnější a výkonnější chipset, stále si zachovává ten tablet, i když má stále stejnou totožnou kapacitu baterie, to znamená 11 560 mAh, stále se zachovává stejnou výdrž, což je rozhodně pozitivní krok, takže v tomto zde stále nenajdeme žádné výrazné rozdíly oproti té starší generaci. Pojďme se možná už podívat i na samotný operační systém, protože právě popis samotného hardwareu už je u konce, nic nového jiného tady na nás nečeká, možná ještě doplníme 1 GB RAM, no a tady na nás už kouká iOS verzi 6, který stejně tak ale můžete updateovat i na starší iPady, takže tady opět se nenajdeme žádné výrazné zlepšení. Můžete si všimnout, že klasické procházení tím tabletem je úplně bezproblémové, co se týče rychlosti. Podíváme se například na fotoaparát. Zde bohužel například proti iPhoneu postrádáme takové věci, jako je HDR režim a podobně, ale opět opakuji, u tabletu bych to tomu zařízení asi až tak moc nevytýkal, že není tak dobře vybaveno po stránce focení. Samozřejmostí potom možnost používat různá dotyková gesta, jako známe u ostatních iPadů, tak to jednoduše se dostaneme na úvodní obrazovku, vyvolání multitaskingu a tak podobně. Opravdu tady se žádné novinky nekonají a asi bych možná úplně tady ten software přeskočil, možná si jenom pro ukázku můžeme zkusit spustit nějakou 3D hru. Máme tady, vidíte, načtený Death Trigger, takže si otevřeme nějakou misi, abychom si ověřili, že opravdu i na tomto displeji s vysokým rozlišením ten tablet nemá rozhodně problém s výkonem. Vidíte, že je to opravdu bez problému. Takže to je taková malá ukázka, jak už jsem tady na začátku avizoval, víceméně po stránce výkonu zatím asi nedokážete rozeznat nějaké výraznější rozdíly právě oproti tomu iPadu 3. generace. Samozřejmě pokud bychom si dělali nějaké podrobné testy, tak je možné, že se některé hodně náročné aplikace spouští o něco rychleji. Tady vidíte například prohlížeč, který je stále stejně pěkně pohodlný a rychlý, takže tady opravdu nejsou žádné novinky ani žádné výtky, které bychom k tomuto tabletu mohli směřovat. A pojďme se možná tady podívat rovnou na závěr tohoto videa a zkusit si právě říct, co vůbec znamená to, že Apple uvedl takto opravdu jenom částečně inovovaný produkt na náš trh. Předtím, než takhle učiníme, se ještě opravdu v rychlosti podíváme na obsah balení, protože to jsem přeskočil, vidíte, ale tady na nás nečeká nic překvapivého. Taková to trošičku větší nabíječka, k ní potom právě ten USB kabel s Lightning konektorem, nic víc zde nehledejte a nic víc bychom také nečekali. Pojďme se tedy rovnou posunout právě na zhodnocení tady toho kousku. Já jsem víceméně celé video strávil popisem tím, že na tomto tabletu víceméně není nic nového, má pouze tedy novější procesor, Lightning konektor, trošičku vyšší tady rozlišení přední kamery a podobně, opravdu žádné výrazné změny se tady neodehrávají. Někteří lidi možná to můžou brát jako takový malý podvod a snahu Apple tahat ze svých zákazníků další peníze. Upřímně Apple se o to snaží od začátku, to není žádná novinka a já bych mu tento krok vůbec nepokládal nebo nezazlíval nějak. Je to spíše takový vstřícný krok, protože pokud vlastníte iPad 3. generace, rozhodně vám nemůžu víceméně asi nikdo si nic takového nedovolí vám nákup iPadu 4. generace doporučit, protože oproti 3. generaci tady nenajdeme opravdu skoro žádné novinky, kromě toho o něco vyššího výkonu, který ale v současné době nějak výrazně nevyužijete. Možná za rok to může dávat nějaký smysl, až se dostanou na trh nějaké opravdu hodně náročné hry. V současné době tady opravdu žádný rozdíl nenajdeme. Pokud bychom už ale porovnávali například se starším iPadem 2, pak jsou ty rozdíly opět víceméně stejné jako tedy mezi tou 2. a 3. generací. To znamená, že dostanete mnohem
je hezčí a jemnější displej, samozřejmě větší rychlost, lepší výbavu, o tom není pochyb. Takže pokud máte starší iPad 2, nyní je možná docela zajímavý moment pro to updateovat na nejnovější iPad s Retina displejem, který už právě nabízí mimo jiné ten nový Lightning konektor. To znamená, pokud jste opravdu Apple fanoušci, máte například iPhone, pak rozhodně toto do budoucna oceníte, že budete mít zařízení s tím novým konektorem a budete moci tedy používat všechna příslušenství mezi všemi svými iOS gadgety a zařízení, které máte ve své domácnosti. Pokud bychom ten tablet měli srovnat s nějakým jiným konkurentem, pak mě napadá možná v rychlosti například Asus Transformer Infinity, který právě nabízí jako víceméně zatím jediný, pokud mě paměť nešálí, tablet s Android operačním systémem, právě displej s vysokým rozlišením, ten konkrétně nabízí Full HD displej, který je víceméně srovnatelný s tím, co nabízí tento iPad. Samozřejmě výbava a také samotný ekosystém je dost výrazně nesrovnatelný. Ten Asus Transformer se prodává přibližně za 15 000 korun při výbavě 64 GB paměti, plus k tomu ještě dostanete 16 GB microSD kartu, což je v porovnání s tímto iPadem, který se v podobné konfiguraci, to znamená 64 GB úložištěm, prodává za mnohem vyšší cenu. Samozřejmě trochu nesrovnatelné, ale opakuji, tady to víceméně záleží na vašich prioritách, jaký systém vám sedne více, nedá se rozhodně jednoduše říct, který tablet by vám udělal lepší službu. Každý systém má něco do sebe. Možná ještě jsem vůbec se nezastavoval u toho, jaké cenovky nasadil Apple u tohoto tabletu, jsou víceméně stejné právě jako nabízel u předchozí generace. To znamená, můžete se u té nejnižší varianty, která nabízí 16 GB úložiště a pouze Wi-Fi konektivitu, dostat na cenu kolem 12 800 korun, což rozhodně není málo. Na druhou stranu u některých těch vyšších variant, jako například 32 GB varianta z Wi-Fi za 15 000 korun nebo 32 GB varianta s 3G modelem za 18 000 korun, už je to celkem rozumná částka. Samozřejmě musí to, že kupujete zařízení u Apple, se víceméně musíte tak trochu smířit s tím, že si trochu připlatíte. Každopádně se dá rozhodně říci, že si za ty své peníze dostanete opravdu kvalitní a dobře pravidelný produkt. Přeci jenom stále se Apple a jeho iPady dají považovat asi za nejlepší tabletový systém a nejlepší vůbec zařízení právě tohoto typu, hlavně právě díky opravdu špičkové a hodně rozsáhlé nabídce všech dostupných aplikací. Takže v tomto Apple rozhodně vede. Ta škála těch zařízení, tedy těch jejich variant a cenová škála je opravdu hodně široká, jak už jsem říkal, začíná to na těch necelých 13 000 a končí to na 20 400 korunách u té nejvybavenější varianty, takže opravdu máte na výběr a opravdu pokud chcete utratit hodně peněz, máte možnost u tohoto zařízení rozhodně skvělou utratit a pořídit si hodně luxusní zařízení, které víceméně splní veškeré vaše požadavky, co se týče tabletu. To byl tedy takový rychlý pohled na nejnovější generaci iPadu s 10-palcovým displejem od Apple. Já děkuji, že jste mi dnes věnovali pozornost a doufám, že se uvidíme tedy i příště na dalším videopohledu na mobilnet.cz.